Zdravím všechny hokejové fanoušky a vítám vás u dnešního videa ze hry NHL 19. Dámy a pánové, český národní tým vstoupil do mistrovství světa na Slovensku velice dobře. Hned v úvodním zápase včera porazil mistry světa z loňského roku Švédy 5-2. Góly k tomu přispěli dvakrát Jakub Vrána, jednou Dominik Kubalík, jednou Michal Frolík a do prázdné brány potom skóroval Jan Kovář. Švédové potom dávali gól Hornqvist a Lindholm, takže český národní tým úvodní výhra, skvělý výkon, musím říct, že český tým opravdu hrál výborně od začátku, teda potom vlastně ve druhé půli tam ze začátku bylo trošku slabší, dostali jsme tam dva góly, Švédové skóre otočili, ale potom jsme dokázali vyrovnat a ve třetí třetině jsme Švédy definitivně zlomili, Michal Frolík střelil gól po 33 vteřinách ve třetí třetině a český národní tým už to potom dotáhl do vítězného konce, střelil ještě dvě branky. Jakub Brána předvedl včera skvělý hokejový večer, kdy dal dva góly, hlavně ten druhý se hodně povedl, dostal skvělou přihrávku do jízdy a krásně prostřelil Henrika Lundqvista. Každopádně dneska nás čeká druhý soupeř na mistrovství světa, papírově slabší Norové, samozřejmě si ale na ně budeme muset dávat pozor, protože tíhletí soupeři bývají hodně nepříjemní a někdy se stává, že favority trápí víc, než by se čekalo, takže musíme si dávat velký pozor, nesmíme hlavně soupeře podcenit. Každopádně představíme si teda základní sestavu nebo za formace, které dneska hráči, kteří dneska vyjedou na led. Tak. Jinak ještě upozorňuji, že teda sestavy nejsou aktuální, někteří hráči na mistrovství světa nejsou a nebudou, protože třeba David Krejčí a David Pastrňák bojují za medvědy, za bostonské medvědy v NHL playoff, tam bojují o Stanleyův pohár. Každopádně teda za první formace Dmitry Jaškin, David Krejčí, David Pastrňák, druhá potom Ondřej Palát, Tomáš Hertl a Jakub Voráček. Třetí tvoří Vladimír Sobotka, Radek Faxa, který by dneska měl, nebo už asi přiletěl do Bratislavy a dneska už by asi měl nastoupit za český národní tým. No a Jakub Vrána, včerejší dvougólový střelec, a potom čtvrtá formace Michal Frolík, který se taktéž včera prosadil, dal vlastně ten rozhodující gól na 3-2, Pavel Zacha a Ondřej Kaše. To jsou teda čtyři útoky a teďka si ještě představíme obranu. Michal Kempny, Radko Gudas, Jan Ruta, Filip Hronek a třetí obrana dvojice Radim Šimek a Roman Polák. Do brány dneska jsem zvolil Petra Mrázka, který samozřejmě ale nám jinak na mistrovství světa v Bratislavě nepomůže, protože jeho Carolina bojuje ve finále konference. Každopádně toto jsou teda formace, no a já myslím, že se můžeme jít vrhnout na dnešní mač. Jak jsem říkal, souboj s Norama. Norové ti včera prohráli s ruskou mašinou taktéž 2-5, takže dneska určitě budou chtít nějaký ten bodíček urvat. Tak nevím, proč tady toto vždycky vyskakuje. Každopádně úvodní bully dnešního zápasu David Krejčí vyhrává úvodní vhazování a český národní tým už se tak nějak bude pomalu jistě hrnout do útoku. A tady je právě bostonský centr. A pozor, tady je možnost a hned úvodní gól. Dmitry Jaškin měl bránu do kořán a po necelé minutce už otvírá skóre. Tak tohle bylo opravdu velmi rychlé, jako včera, kdy Jakub Vrána dával gól po 2 minutách. No a tentokrát Dmitry Jaškin je úvodním střelcem dnešního zápasu. Tak samozřejmě, kdyby to tak bylo i dnes, kdyby jsme viděli takový rychlý gól, tak bychom se vůbec nezlobili. Tady máme ještě opakovaný záběr Jaškinova gólu. Tak první lajna se rychle prosazuje a úvodní gól, který by mohl český tým uklidnit. Tak teďka tady je Kempný. Nahrávka na Krejčího a tady je znovu Dmitry Jaškin. Dmitry Jaškin jeho střela. Tak ten je přichutí hned v úvodu.
A teďka už Norové můžou něco vymyslet. A pozor, tedy Mitriaškin teď vypadá, že si půjde odsedět dvouminutový trest. Ano, je to tak, za podražení a už to zase začíná. Ajajaj. To moje bránění vždycky, to bude katastrofa. Takže Radek Faxa na buli, doufejme, že ho zvládne, nakonec zvládl a český národní tým díky tomu může puk vyvést. A možná ještě i zaútočit. Radek Faxa drží puk. Jeho střela, která byla ale zblokovaná. Tak Norové teďka. Výborně teďka Radek Faxa. A Roman Polák. Tady je Ondřej Palát. Tady ale ztrácí puk. Tady je Olymp. Zuccarello. Pozor jeho střela, kterou ale kryje Petr Mrázek. Posledních 18 vteřin. A teďka Radek Faxa má možnost oslabení. Jel úplně sám na norského golmana, ale nezakončil. Přesně to byla parádní přihrávka od našeho beka. Ale Radek Faxa toho nedokázal využít. Tak český národní tým ještě pořád ve čtyřech, ale ta přesilovka Noru už brzo skončí. Přesilovka je minulosti, měli tam Norové nějaké šance, ale nebyly to nějaké extra velké možnosti. Pozor, a teďka možnost a je to 1-1. Tam jsme neuhlídali jednoho hráčů Noru a ten překonává Petra Mrázka. Měl taktéž bránu poloprázdnou skoro. Tak Salsten se stává úvodním střelcem Noru v dnešním zápase. Vidíte se, Petr Mrázek nedokázal zareagovat, no a je to 1-1. Tak trošku jsme teďka podcenili tuhletu situaci. Paní, doufejme teda, že se dostaneme znovu rychle do vedení. Teďka, myslím, že to byl Krejčí, který nemohl hrát, protože by se jinak vystavil do offsideu. Tak to by měl být náš obránce, Jaškin, ale nenahrál dobře. Výborně David Pastrňák, ale pozor ještě. Tady je Jan Růta. Nachází Krejčího, David Krejčí. Dobrá střela, ale norský golman jeho střelu kryje. Stav stále nerozhodný, 1-1. Tak teďka jde na buli. Pavel Zacha, jeho čtvrtá formace. Vyhrává buli. Radko Duguda vystřelil od modré, ale pouze do prostřed, tam byl připravený norský brankář. Radko Duguda sem trošku vypadá jak Bud Spencer. A samozřejmě i podle toho sází rány občas. Tak pozor teďka na norský útok. Výborně, ale Pavel Zacha teďka může něco vymyslet. Tady je Ondřej Kaše, ještě šance. To byl myslím Michal Frolík. Výborně, teďka právě předvedl Radko Gudas, v čem je jeho síla. Střela od modré, ještě český tým teďka tlačí Nory. Kaše, čtvrtá formace, teďka předvádí dobrý hokej, ale teďka už se bohužel dostáváme z útočného pásma. Pavel Zacha. Tady je Ondřej Kaše. Jeho střela teda končí na tyči, tak to je škoda. A ještě český tým je u puku. Radko Gudas. Pravdu čtvrtá formace teďka hraje výborně. Michal Frolík. Kaše. Bohužel ani teď to nekončí gólem. Výborně znovu Radko Gudas. Skvělý obranný zákrok. Teďka ale zahnal svého parťáka z obrany. Michal Frolík. Tak ta čtvrtá formace už je na ledě hodně dlouho. Teďka výborně Kempny, ale byl u puku, ale bohužel se nedostal ke střele. Norové pouze nahazují. Tady je Radko Gudas. Ondřej Kaše. A nepodařilo se mu přihrát žádného ze spoluhráčů. Ještě Kaše! Tak teďka to byla velká možnost. Může bohužel. A pozor! No to vypadá, že budeme hrát znovu oslabení. S
se Olymp dostal do offsideu. Každopádně český národní tým si zahraje znovu oslabení. Teďka nevím za co. Co tam přišlo? Michal Frolík. Tohle nevím teda, jestli to je zasekání? No já jsem tam teda žádné sekání neviděl, ale každopádně rozhodčí vylučuje Michala Frolíka zasekání, takže budeme muset teďka přežít tohleto oslabení. Pozor, výborně, teďka dva obrané zákroky ještě, ale nevyhazujeme puk. Pozor, Norové, Zuccarello. Pozor, šance! Ještě možnost a výborně, ještě ale musíme dávat pozor, tady je David Krejčí. A pozor, tam to taky vypadalo na faul teďka, ale rozhodčí mlčí. A ne, tak nakonec přece jenom jde norský hráč na trestnou lavici za podražení Davida Krejčího. Minuta a 13 vteřin, do konce první třetiny, stav stále 1-1. Tohle bylo jasné podražení. Tak síly se nám vyrovnají na pár vteřin, vlastně na 40 vteřin. Budeme hrát 4-4, potom český tým bude hrát přesilovku. Střela od Modré, která bohužel nekončí v síti. Ještě Radek Faxa. Radek Faxa, jeho střela! Tam je Ondřej Palat. Pozor teďka na to. Už hrajeme přesilovku. Samozřejmě, myslím si, že už český tým asi nic přesilové hře první třetině nevymyslí, možná třeba ještě Faxa jeho střela. Osm vteřin před koncem. To už samozřejmě naše zkusit vystřelit, jestli to půjde, ne. Ne. Český národní tým teda po první třetině hraje s Norskem 1-1. Úvodní gol střelil už po minutě Dmitry Jaškin, že potom Norové vyrovnali. Takže zatím 1-1. Český tým byl aktivnější, podívejte se, střelecky je na tom lépe. Ale zatím teda jsme dali pouze jeden gol z toho, tak doufejme, že český národní tým se rozstřílí a že dáme ve druhé třetině víc těch gólů. Každopádně máme k tomu dost dobrou možnost, protože hrajeme přesilovku na začátku druhé třetiny. David Krejčí se opět staví na buly, ale prohrál. Tak pozor teďka na Nory. Ve vlastním oslabení ve vlastním přesilovce bychom určitě nechtěli inkasovat, i když teďka jsme nechali trestu hodně. Tam jednoho z hráčů Noru projet až k Petru Mrázkovi. Šance pro Davida Pastrňáka, která ale nekončí gólem, zatím norský golman až na ten první gól na zatím po každé vychytal. Zuccarello to je, myslím. A pozor, ten se teďka dobře dostává do šance. Pozor, střela ještě pro Nory. A pozor, teďka David Pastrňák ztrácí puk. Tady už je ale David Krejčí. Ozývá se Češi, Radko Gudas. Jeho dobrá střela, která nadělala problémy norskému golmanovi. Ještě Pastrňák, jeho střela a David Pastrňák dává gol na 2-1, krásná střela do růžku. David Pastrňák ukazuje, že je skvělým střelcem. Je samozřejmě škoda, že... Nebo samozřejmě pro Davida Pastrňáka a Davida Krejčího to určitě škoda není, že postoupili do finále konference NHL a bojují stále o Stanleyův pohár. Ale pro českou reprezentaci to asi škoda je, přece jenom David Krejčí a David Pastrňák zažívají skvělou sezónu. Jak týmově, tak individuálně. David Pastrňák, když byl zraněný a teďka trošku kritizovaný, pozor, teďka to vypadá na další faul. Já budu muset opravdu tu hokejku méně používat, protože potom z toho vznikají takové zbytečné fauly a podražení. Český národní tým bude zase hrát oslabení. Tomáš Hertl to myslím byl, který fauloval
český tým zase ve čtyřech. Navíc se nám nepodařilo získat puk z buly. Pozor teďka, tak teďka asi budeme hrát ve třech, ano. Tak bohužel to je, myslím, Radim Šimek, který odchází na trestnou lavici a teďka bude před českou bránou asi horko, protože Norové budou hrát minutu a 37 vteřin. Přesilovku 5-3, pozor, střela. Petr Mrázek skvěle chytil střelu od modré a radši puk drží. Teďka už zase Bůli před Petrem Mrázkem. Pozor, zase prohráváme Bůli. Takže toto je taky velká škoda, že se nám nedaří získávat ty puky po Bůli, protože samozřejmě bychom se mohli dostat rychle. Pozor, říká, ale Petr Mrázek trošku zbrkle rozehrál, ale z toho byl problém. Teďka ve třech, kde Pavel Zacha nahazuje. Pozor, tady teďka je dost prostoru pro Nory. Výborně Petr Mrázek. Tak už posledních 20 vteřin přesilovky. Tak už bychom mohli hrát zase v pěti. A offside Noru. Tak máme skoro polovinu zápasu za sebou. Český národní tým vede nad Norskem 2-1 díky golu Davida Pastrňáka. To Bůli opravdu, to je zatím velká bolest. Teď výborně, navíc čistě, a český tým může rozjet akci. Tady je Tomáš Hertl, nejenomže nenahrál dobře puk, ale k němu ještě dostává a Tomáš Hertl puk dostává do sítě. Český národní tým vede 3-1. Tak konečně se dostáváme a odskakujeme Norům na rozdíl dvou gólů. Tomáš Hertl vymetl pavučiny. Velká radost na české střídačce samozřejmě. Počítá se s tím, že český národní tým dneska zvládne zápas. Díky té výhře nad Švédskem bychom si mohli udělat dobrou pozici před utkání s ruskou mašinou, ruskou sbornou, který nás čeká v pondělí. Bude to opravdu velká bitva s Rusama, je to vždycky velice vypjaté. Tak teďka Tomáš Hertl vybojoval Bůli a už je zase u puku. Pěkná přihrávka, škoda, že Ondřej Palat. Výborně ještě vypíchl Zuccarellovi a ještě vybojoval puk. Palat jeho střela těsně míbal ránu. A pozor, týká na tu chybnou rozehrávku. Polák svoji chybu napravil, teďka to byl jasný faul. Český národní tým si zahraje přesilovku. A pozor, šance, a je to gól. Tak Tomáš Hertl svým druhým gólem v dnešním zápase zvyšuje na 4-1. Nakonec teda přesilovou hru hrát nebudeme, ale to nevadí, protože Tomáš Hertl dokázal využít výhody a zvyšuje na 4-1. Myslím si, že tak nějak možná už zlomíme ten odpor norského týmu. Po první třetině to bylo 1-1. A pozor, týka, škoda. Tam dobře vypíchnul. Myslím, že Dmitry Jaškin, pozor, týka, ale zase budeme hrát asi v oslabení. Je to tak. Český národní tým půjde zase do 4. Opravdu ty fauly teďka přibývají na naše konto. A opravdu budu muset to NHL-ko trošku víc natrénovat, protože ty fauly, to je šílenost. Tady je Jakub Voráček, v oslabení můžeme vyrazit dopředu. Jakub Voráček drží puk, zdržuje, natahuje čas. Samozřejmě to je dobře. Tak David Krejčí. Voráček zkusil vystřelit. Ještě nahození na bránu. Tak tady toto nevypadá moc jako oslabení. Teďka ještě David Krejčí. Jeho zblokovaná rána. A teďka už ztrácí puk. Výborně, ještě český tým málem vybojoval puk. Vladimír Sobotka. A pozor, teďka další vyloučení přichází, dámy a pánové. Zase budeme hrát. Ach jo, zase budeme hrát oslabení 5-3, 11 vteřin.
Ale už zase přesilovka 5-4. Tady není nikdo z českých hráčů, možná to, možná, že by, ne. Bohužel, Norové získávají puk a teďka, pozor na to, tady je hodně prostoru, dobrá střela norského týmu. Kempny. Michal Kempny nepřihrál nikomu. Výborně teďka, myslím, že to byl Jan Ruta, který získává puk a vyhazuje až ke golmanovi Woldenovi. On teda dobře rozehrál na Zuccarella. Pozor na to, Olymp! Jeho střela a Petr Mrázek kryje. 2:44 zbývají odehrát ještě ze druhé třetiny. Český národní tým 3 góly ve druhé třetině navýšil své, na, vlastně teďka vede. A tak nějak to vypadá, že si připíšeme další 3 body do tabulky skupiny B, ale ještě nepředběhejme celá třetí třetina. Tady je Krejčí, jenomže ten místo, aby střel, tak ještě chtěl najít někoho ze spoluhráčů. Jaškin, jeho střela. Tam byl, myslím, David Krejčí, který chtěl zkusit ještě tečovat střelu. David Pastrňák, ten si objíždí a trefuje tyčku. Tak teďka nechali Davida Pastrňáka Norové si klíčkovat před bránou a málem se jim to nevyplatilo. Tak konec druhé třetiny, dámy a pánové, zatím platí výsledek 4-1 pro Česko. 3 góly jsme dokázali ten nerozhodný stav zlomit ve svůj prospěch a tady právě David Pastrňák, jeho gól, který zatím je rozhodující, pak dal 2 góly Tomáš Hertl a český tým díky tomu vede 4-1. Podívejte se, střely nakonec, vypadá, že jsme teďka dokonce prohráli tu třetinu střelecky, český národní tým, ale zase na druhou stranu musím říct, že jsme ji hrali více méně dost v oslabení. Tak doufejme, že už se těch faulů vyvarujeme a že ten zápas dotáhneme klidu do vítězného konce. David Krejčí znovu na úvodní vhazování třetí třetiny. Pozor, teďka šance! Tady je Radko Gudas. David Krejčí udělal klíčku, nachází Jaškina, ten dává Pastrňákovi, jenomže ten ztrácí puk. Pozor teďka na to, na mě nefaulovat. Pozor, výborný Petr Mrázek teďka. A už zase Jaškin. A pozor, tam je jasný faul a český národní tým bude hrát přesilovku tentokrát. Mitri Jaškin byl podražen a Norové Holos fauloval a no, to bylo jasné. Jasné podražení. Tak, Radek Faxa a jeho přesilovková pětka teď bude snad trápit Nory. Důležité vyhrát buly, tak to se nám opět nepovedlo. A Norové vyhazují. Ale ještě máme před sebou dost času. Doufejme, že Nory v té přesilovce potrápíme. Tady je Ondřej Kaše. Klíčkuje, nachází Šimka. A pozor, tam je další podražení a tentokrát český národní tým bude hrát přesilovku 5-3, tak to by samozřejmě chtělo využít. Hesbrayton jde na trestnou lavici za podražení. Radim Šimek byl poslán k zemi a český národní tým bude hrát 1:11 přesilovku 5-3. Výborně teďka Ondřej Kaše, tady je Radek Faxa. Jel si, trefuje tyčku, tak to je neuvěřitelné. To už je snad třetí tyčka v dnešním zápase. Pozor. Ještě Šimek. A tohle byla nepřesná přihrávka a bohužel Norové vyhazují. Tak trefili jsme tyčku.
Jinak jsme moc šanci neměli v té přeslovce, ale teďka pozor, tady je Radek Faxa a nedokázal vystřelit. Norové ale nevyhazují, tady je znovu Faxa. Na modré je Šimek a ten dává gól na 5-1. Krásná střela Radima Šimka a český národní tým dokázal využít přesilovou hru, i když už to bylo teda přesilovka 5-4. Ale přece jenom z toho nakonec těžíme gól Radim Šimek. Krásně technicky od modré puk poslal do sítě a myslím si, že ten zápas už je rozhodnutý. Doufejme, že si to nějak neskomplikujeme ještě. Tomáš Hertl vyhrál Bully. Tady je Radko Gudas. Krásně nahrál Kempnému. Tady je Ondřej Palát. Ještě Gudas. Tam nebyl nikdo připravený na nahrávku. A pozor, teďka to je šance. Michal Kempný se musí vrátit. Velmi rychle, protože tam Zuccarello ujížděl. Pozor, teďka Olymp. Jeho střela. Petr Mrázek puk vyhazuje. A pozor, tady Ondřej Palát. A pozor, tohle byla velká šance. A Tomáš Hertl mohl skórovat po třetí a dovršit svůj hat-trick. Jenomže skvělý Walden teďka lapil tuhle tu šanci. Tady byla šance Olympa. Potom český tým šel do protiútoku a mohl taktež skórovat, jenomže teďka se zaskvělí svými zákroky oba dva gólmani. Tak jediné, v čem se Norům proti nám daří, tak jsou zatím v hazování, tam jsou úspěšnější. Pozor teďka na to, výborně Jan Ruta. Teďka hlavně nefaulovat. A David Krejčí zase může. David Krejčí, ale tahle ta střela nemohla Voldna překvapit. Norové nahazují za naší bránu. Jan Ruta teďka ztratil puk. Málem z toho byl problém, David Krejčí bojuje a teďka nachází dokonce Jana Rutu, který si udělal výlet. Ale to se mi teda moc nepovedlo teďka. David Krejčí nakonec ztrácí puk. Pozor, ještě Olden, to je myslím, který se dostává do šance. A výborně, a David Pastrňák teďka může jít do útoku, ten už dneska jeden gól dal, teďka dobře vystřelil. Jaškin, tady je Pastrňák. Myslel to dobře, ale jeho spoluhráči ho nepochopili. David Krejčí, teďka David Pastrňák, minul puk. Tak první lajna teďka Motanori. Jaškin teďka ještě vybojuje puk, ne, tak Norové už zase můžou jít dopředu a poslední necelých 5 minut do konce dnešního zápasu. Teďka ještě Norové dávají gól na 5-2. Tak teďka jsme to nepohlídali bohužel a Norsko dokázalo aspoň snížit na rozdíl 3 branek. Tak to se hrali výborně Norové a český tým po druhém dnešním zápase inkasuje. Každopádně nás to nemusí za stolik mrzet, když samozřejmě každý gól naší sítí bolí, ale když vedeme, tak... A teďka Radim Šimek měl dobrou šanci, ale bude se muset rychle vrátit. Pozor na to teďka. Ještě šance Norů. A Jakub Vrána. Ten se zatím neprosadil v dnešním zápase, včera dal 2 góly, teďka trefuje další tyčku. Tak český národní tým opravdu dal skoro víc tyček než gólu. Sobotka. A jeho střel, to byl střela, myslím, Poláka. Tak český národní tým už to dohrává v klidu, v útočném pásmu. Donutili norského golmana, aby podržel puk, aby nemohl rozehrát. 43 vteřin před koncem, český národní tým si jde pro další 3 body v tomhletom turnaji. Teďka bohužel jsme nevybojovali puk z Bully. Tak samozřejmě už by bylo fajn neinkasovat, výborně. A teďka možnost, ještě Ondřej Kaše může jít dopředu.
Ondřej Kaše, tady je Michal Frolík. Ještě Kaše, jeho střela, škoda, škoda, ještě by to samozřejmě chtělo dát nějaký gól. Aby jsme tak nějak ten zápas dneska uzavřeli tím, že právě my střelíme poslední gól. Ještě je tady možnost, Pavel Zacha. A tam někoho před Brownem a bohužel, a Norové ještě můžou jít dopředu, 15 vteřin před koncem. Norský hráč vyhazuje pouze puk do hlediště. No a myslím si, že tak nějak už se asi nic zajímavého nestane, ještě přece jenom máme 12 vteřin. Pozor, ještě Norové. Nahození za bránu, tady bude první Kempný. Ještě nachází Ondřeje Pala, tak ten by ještě mohl rychle vystřelit. Poslední střela dnešního zápasu, dámy a pánové, český národní tým zvládá i druhý zápas na světovém turnaji, poráží Norsko 5-2, důležité vítězství a samozřejmě 6 bodů ze dvou zápasů je super, protože to si myslím, že kdybychom dneska vyhráli a měli 6 bodů, tak nějak bychom mohli pomýšlet třeba i na vítězství ve skupině, ale to je ještě asi brzo na tady tímhle přemýšlet. Samozřejmě to vítězství včerejší nad Švédskem bylo hodně důležité a mohli bychom třeba, nebo když už ne vítězství ve skupině, tak aspoň třeba do toho druhého místa, aby jsme skončili. Tak, tady jsou 3 hvězdy dnešního zápasu. Tomáš Hertl dal 2 góly, Radim Šímek gól asistence a Michal Kempný si zapisuje 2 asistence. Tak, tady máme ještě teda přehled o utkání, vidíte sami, že rozhodla druhá třetina, kde jsme dali Norům 3 góly a odskočili jsme. Nakonec teda výsledek 5-2, střeli jsme taktéž, vyhráli 27-17, akorát to vhazování je zatím taková trošku achillová pata. Každopádně ještě si teda ukážeme statistiky, jak už jsem zmiňoval, střeli 27-17 pro český národní tým. Doba v útoku, co tu ještě máme zajímavé, vhazování teda vyhráli Norové. Ty trestné minuty opravdu, to je opravdu katastrofa. Norové z toho ale nedokázali využít toho, že hráli 6 přesilovek a nedali z toho ani jeden gól. My jsme naopak hráli 3 přesilovky a dali jsme 1 gól. Tak jo, dámy a pánové, já vám děkuju za shlédnutí tohle videa, za případné lajky a komentáře či odběr. Když tak mi dejte tip do komentářů, kolik si myslíte, že skončí dnešní zápas České republiky proti Norsku. No a mějte se zatím fajn. Čau.